Samoobslužné čerpací stanice Kiwi přináší nový způsob tankování pohonných hmot. Obsluha tankovacího automatu je velmi rychlá, jednoduchá a intuitivní. Celý proces je podobný výběru hotovosti z bankomatu. Po příjezdu k tankovacímu automatu nejprve zvolíme na dotykové obrazovce ikonu pro čerpání. Dále postupujte podle pokynů na obrazovce. Vyberte typ platební karty, vložte kartu do snímače a zadejte částku ve výši plánovaného nákupu. Zadaná částka je maximální. Pokud natankujete benzín či naftu v nižší hodnotě, bude z vašeho účtu odečtena pouze suma skutečného odběru. Po zadání PIN kódu můžete bez obav začít tankovat. Po zavěšení výdejní pistole si vytiskněte doklad. Nyní můžete s radostí z dobrého nákupu vyrazit vstříc levnějším kilometrům. Natankujte si u Kiwi, jezděte na Kiwi.